alebo niekto sa objaví. Niekto alebo niečo, čo je nikdy schované. Poprosil bych vás, abyste šli trochu blíže ke mně. Our dynamic form language fluidic sculpture we expressed on this car with the two dynamic lines on the fenders. A jak vidíte, tak víceméně je to auto, ten design. Tomu našeho motto filozofie fluidic sculpture. Přímo ty křivky během které obtékají, vlastně ukázali, jak z boku, tak začali. Also, for the three door, we wanted to express a more sporty image. U třídveřového automobilu jsme chtěli vytvořit daleko více sportovnější image toho. This is why the grille, the hexagon, looks very white and is shaped here around the Hyundai logo. Z toho důvodu taky ten tvar toho předku vozu, který je v naší filozofii té identity hexagon, je širší a zároveň je tam vidět i ten kruh, který vlastně ten znak jde odchází, aby byl víc širší sportovní. We also have this additional spoiler lip in body color and this aggressive looking fog lamps. Taky jsme chtěli právě jednak tvar toho spoileru upravit tak, aby byl sportovnější a zejména ta spodní část, která je vlastně černá, plastová i zároveň ty okraje nebo okrouhlení těch nohovek, nohových světel. From the side, this very flowing silhouette is supported by the sporty window graphic, which is different from the final na karoserii z boku vidíme, že vlastně je velmi sportovní, je velmi taková plynoucí a tekoucí a zejména ten tvar potom toho, té zadní části toho vozu, kterou vlastně C-slovku je velmi dynamický a sportovní. This sporty silhouette is underlined by the two-door aluminium wheels. A silhueta, sportovní silhueta toho vozu je ještě více podpořená právě velkými hliníkovými koly. Also the rear bumper is different, it looks more sporty. Také tvar toho zadního nárazníku je mnohem sportovnější a odpovídá více sportovnímu charakteru toho vozu. Also the rear lamps we put LEDs to differentiate it from the five door. Také i tvar zadní světel, včetně vlastně těch LED, podsvícení je mnohem sportovnější a odpovídá zase sportovní charakteristice toho vozu. This outstanding sporty style is supported by an individual choice of leather and interior. I v interiéru vidíme, že vlastně ta sportovní charakter toho vozu je podpořen jednak tvarem i vlastně barvou těch sportovních sliček. Thank you. Já vám moc krát děkuji.